jsou bedny, kurva! Na malá sevi. Dis na Fettyho! Dis na Fetty pilou, wow. Oh my god, oh, Fetty pilou, oh my god. Vládě ukáže, jak stahuje kýbl. No tak to je jiná, jdeme na to! DJ má dobrý písničky, ne? No, úplně jako fakt skvělý. Ne, ten zdrožilý gangster? Kámo. Musíme si to, kámo, jenom kousíček. Vem si, jak jsi šel do školy s tím noubým aby, dneska to rozbil. Já jsem to poslouchal, když jsem byl na střední, když jsem měl depky tehda. Jako pro jiný lidi to dělaný nebylo. Jak si myslíš? Niekoho, kto patril medzi streamerskú špičku u nás, hneď vedľa Fettyho, Agrela alebo Resta, stal človek, ktorého dnes nájdete v spodných priečkách podľa sledovanosti. Já ti řeknu proč. Protože víš proč? Ano. Protože nedělal točky. Wow, brácho! Prečo je v očiach časti internetu považovaný za trápneho? Toto je príbeh Dtejna. Wow. Sponzorom videa je stránka Selior Já Skills. si prdel, my tady nebudem dělat reklamu, ty. Jedna malá sevi. Ako malý neprejavoval veľký záujem o počítačové hry. Namiesto toho sa viac angažoval vo fyzických aktivitách. Vyskúšal si futbal, či tanec v podobe baletu, tancov, alebo street dance. Jak dělá balet. Jako v té sukni, že by se to fakt pojebalo, že by chodil na holčičí lekce. To nedokážu, to si nedokážu představit. Já taky ne, jenom kdyby náhodou, jo. Ale je to fakt dřív byl divný. docela vysportovaný, když dělal ten basket, to si pamatuju. Za strednú školu si vybral obchodnú akadémiu v Třebíči. Bol šťastný, v basketbale dominoval, mal partiu kamarátov a aj v škole mu to nešlo najhoršie. Všetko sa však zmenilo v jeho 16 rokoch. Totálně dokonalý člověk. Jaký jsi měl ty prospěch? Já jsem měl vyznamenání na základce. Do 4. třídy. Kecáš. Do 4. třídy? Jo. I to je dost. Jo, jako dobrý, a pak mě to dojebala prvouka. Propadl jsi někdy? Ne. Vlastně, nepropadl jsem, no. Ne, ale dělal z reparát. Ne, já jsem uzavřel takový deal, když jsem byl ajťák a já jsem propadl z matiky a řekl jsem učitelovi, když mi dáte 4, tak já změním obor, ale nezměnil jsem ho. Jako fakt? Jo, a byl nasranej, byl hodně fakt? nasranej, pak jsem musel odejít po půl roce, protože mi to dal Ale já jsem chodil na 3 roky na ruštinu a já jsem se nikdy nenaučil azbuku. Nikdy, na 3 roky. Co máš za školu, Bláďo? Já nemám, já jsem odešel ze školy ze 3. Máš základku? No. Výborně. 1 + 1? 2. Já taky. A co jsi studoval za školu? Účetnictví. Učetnictví. Jako to byl, vole, druhý jazyk, to musel mít na každý střední. Ty jsi chodil na učiliště? Ne, já jsem měl střední školu maturitu, já jsem studoval logistika, finanční služby, podnikání, management a učetnictví. Co jsi to tady řekl, ty Pošťák je to byl. Co to je? Jak ty jako pošťák? No já jsem prostě chodil na praxi na toho balíky, jsem musel znát všechny parametry. Počkej, takže ty jsi chodil jako, ty jsi dělal pošťáka? Můj bože. Jeho mama si nemohla dovoliť platiť tréningy sama a bol tak nutený s basketbalom skoncovať, aby zlepšil svoju finančnú situáciu. Rozhodol sa nájsť si prácu. Začal pracovať na voľnej nohe a doučoval angličtinu. Žiakom tvrdil, že je vysokoškolák. Kámo, vem si, to musí být skvělý. Ano. Přijdeš a ty najednou No tak jsem čurák, no. Už neposílejte prachy. Vysvětli Vláďovi Michaele Vričlore KTO to NAPISAL KTO to NAPISAL KTO to NAPISAL a exekutory. Miško Average je takový náš jakoby... A on je dobrý, já ho mám rád, Miško. Jo, je takový jako top gay. Top, ano. Napadlo mu, že by mohol ísť hrať basketbal do USA, zarobil by peniaze a zároveň sa venoval tomu, čo ho baví. 3 roky sa Dtejn pripravoval na svoj sen. Každý On hustý, ne, ale vidíš, já jsem říkal, že byl dřív sportovní. trénink natáčal a videa následne poslal trénerom, aby dokázal svoj bol asi talent. fakt Jeho dobrý, úsilie ty sa vole. vyplatilo a bol prijatý na univerzitu v Springfield v štáte Massachusetts. Roku 2013 Představ si, úspešne. že vole přijdeš to, do školy, jako do svého starého města oni. Na jaký škole studuješ a ty? Ve Springfieldu. Ty určitě, ty kreténe a Homer si ti dělá učitele, ne? Požiadal ministerstvo školstva Českej republiky o finančný príspevok. Ten mu však bol zamietnutý, s čím sa sen z USA na dobro rozplynul. Ježiši, Hearthstone. ty vole, tak ten musel mít braindrod jak ten, jak Checkloud. Checkloud, ty vole. Kámo, každej, kdo hrál ty vole ten Hearthstone, tak mu jeblo. Poje se jako na Checklouda, když ten je úplně vyjebanej. Jako fakt, Checkloud má v hlavě kundu. Ale dneska jsme se bavili, ty hospodě, že kolik mu je. Teda v restauraci. Já jsem si typl, že mu je 37 a pak mu bylo 37. A víte, kolik je Vláďoviče? 29. A víte, kolik je holce? 20. W! Jako DiCaprio, kámo, 25 a táneš. Přesně, kámo, je to tak, kámo, DiCaprio tomu ver! Po neúspešnom charitatívnom streame Ty pičo, man. Čo, ten měl dobrou ránu na té hlavě. Menta, kde vyzbiera Tu dobu už si natáčel, ne, Vláďo? Ne, ještě ne, až o rok nebo 2 později. V jakým roce si začal natáčet? 1990. uskutočnili tak 24-hodinový stream, na ktorom sa obmieniali rôzni hostia. Wow, Checkloud, ale Kámo, tak tu museli vybrat 5 milionů. Jako já, kdybych měl charitativní stream, tak si pozvu Checklouda.
Jo, to je pravda, no. Já bych se měl taky pozvat do Ústí. Kámo, vem si, jako by tady přijel. Ty vole lidi, co to je tady? Jo, vem si, jak je nějaká holka. Ty vole, jí vymrdám držku. Za peniaze boli zakúpené hračky pre deti, hospitalizované na onkologickom oddelení v nemocnici Motol, kde ich Kámo, ale D-Train to osobne musím odovzdal. uznat, vole, že to, že aspoň vybíral a dělal jako fakt Jo, cool věci. ten Jako udělal fakt, jsem že jo. nejvíc karitativních streamů, jako z celé naší scény. No. Jako podle mě tolik charitativních streamů není ani na světě dohromady. Jako jo, fakt že jo, jako regulérně vám musím říct, že fakt jako D-Tainový respekt. Jedem ale dál. A už v januári 2015 sa stream stal jeho hlavným zdrojom obživy. Priemerne dosahoval cez 750. Koko, a ty jsi viděl ten klip, jak tam to on tam jako dělal ten freestyle a pak mu někdo napsal, že to je trapný kokot a on... Jo, já vím. V decembri 2017 sa začal zoznamať s istou slečnou, ktorej identitu nikdy nezverejnil. Tvrdila mu, že nemá kde bývať. Či by načas nemohla zostať u neho. D-Train jej situáciu chápal. V 16 kvôli rodinným problémom strávil tiež niekoľko nocí u kamarátov na gauči. Ponúkol je preto, že môže bývať jeho prenajatom byte v Prahe. Krátko na to odletěl na dvoj... Ty pičo, co to je, Kámo, a dost. Dáš píču, vole, tak kámo, já jsem ho měl rád doteď, ale to je moc, kámo, na mě. Že sa slečna zároveň postará o jeho psa, tak tomu aj bolo, až keď mu počas dovolenky napísala, že musí byť od skorého rána do noci v práci a navrhla, či by mohol do bytu prísť jej kamarát, aby pes neostal sám. Keď sa vrátil domov, zistil, že mu zmizla herná konzola PlayStation 4, 5 ovládačov a hodinky Zenfone. Má kurva doma 5 ovladačů. Jako buď je tak línej to nabíjet, anebo prostě on. Pičo, kde mám tady těch 5 ovladačů? Vem si, jako musí on. Mojich 5 ovladačů! Tu holku neznal, ona neměla kde byla, on ji k sobě vzal, tak podle mě jí platil mrdáním, nebo ona mu. A pak ho nechal ojebat o ty ovladače. Podle mě brala pár, no a prodala to, no, dala to do zastavárny. Asi jo, jako why not. Mal v pláne situáciu riešiť s políciou, mal totiž dôkazy, že sa mu pokúsili dostať do zaheslovaného počítača a zaznamenal aj prihlásenia. Zároveň si už zabudla rôzne kusy oblečenia či topánok. Navrhol jej, že veci jej vráti, až keď mu pošle peniaze za spôsobené škody na jeho bankový účet. Ak tak nesplní, skutočne celú situáciu predá do rúk polície. Prešlo pár mesiacov a prípad sa nakoniec uzavrel. Příběh se uzavírá tak, že mi přišla zpráva, drogy, že ne. peníze ti posílat nebudu, navrhni termíny, kdy se můžu stavit pro své věci, v opačném případě budu nucená si pro své věci dojít s pomocí policie České republiky. Mám nakonec si vyrožil, ale jsi tam s bengama pro kalhoty. Kámo, se někdo okrade a prej. Ale ještě slova, přijdu s bengama, jsi špíči. A ty jenom. Veci je nakoniec vrátil, peniaz nikdy nedostal a týmto skutkom dokázal, že dobrosrdečnosť sa nie vždy vypláca. Pojebeš Začal spolupracovať s veľkými... Kámo, Gamba, dělal Gambu. Typek dělal přímo sportku, kurva. Keď medzi značkami bol populárny, to sa nedá povedať o komunitách ostatných streamerov. Wow, kámo, co to je z to jsem já. Ty pičo. To ještě nejsou ty vole, ty barevný rty od to Avanty. Může vysvětlit tvojí holce, že červený rty nejsou z perníku, ale z Avanty, kámo. Jo, prostě proč si kurva myslí, kámo, že vole, to mám zdroj. Já to pak vysvětlím. Nastavené, že keď si divák zakúpi na jeho kanály predplatné, Ne, je to tady. spustí sa beat, do ktorého musí freestyle zarepovať. Ojojoj, dávej, tady máš beat. No a to Romeo je tady v tuhle chvíli 1 rok, ale pořád nevadí, protože za ten rok jsem furt bot. Nejsem ani rap god, nejsem ani král, ale kámo díky za sub, doufám, že tu budeš rád. Preto, keď sa objavil v čete u iného streamera, čelil Proč se ožíráš? Prej. A tady, čaute, vypadni, trapnej debil. Okrem toho bol nazývaným trápnym fanúšikmi ostatných tvorcov i na svojom vlastnom streame, čo raz absolútne nezvládol a stream predčasne ukončil. Tak jo, tohle znám. Cringe rap. Ty čuráků, vole, nauč se, co je pičo slovo cringe, vole. Kámo, to je novodobý, jakoby, to je vlastně starodobý, jakoby MG Fitman. Já nemůžu nic na svým streamu, vole, jenom kvůli tomu, že se toho chytějí vole, z jiných, který tady vůbec nemají co dělat, který ten stream nebaví a jenom čekají, až já řeknu nějaký vtip nebo něco. Mám na sebe začít házet šlehačku? Nebo mám tady začít chlastat, aby... Dis na fety pilou, wow. Oh my god, oh, fety pilou, oh my god. Ne, fakt, ty vole, čuráci, nebaví mě ten Twitch. Mrdám to, vypínám to, končím, čau. Pičo! A pak to vypnu. A on, víš co, já to mrdám. A on pak, hele, sorry, chat, já se omlouvám. Mně uletěly nervy, ty Sabinech. Pár rokov ubehlo a D-Train sa pomaly ale isto dostával mimo hlavného diania celej československej streamerskej scény. Jdeš pryč, takhle to bylo, vypadni. Respovere, ten hraje automaty, na něj jsme koukali. Jo, jako fakt ten je skvělej, kámo. To bylo boží. Jako miluju Resta a Graela, vlastně všechny krom... V roku 2020 však nastal zlom. Dostal sa do kontaktu s youtubermi s výhradne detským publikom, ako Mori, Marvex, Cuky či Botman. Spoločne 20. decembra zorganizovali. Že ti děcka vyhodí z téhle skupiny. Banda zoufalců. Kdyby oni. Víš co, běž do piči, kundo. A tenhle mě to disoval dřív.
Když jsem dělal gambu na Maltě. Já jsem udělal reakci a dal jsem asi 6 bongů, tak říkal jsem, ty mrtko, tvoje máma mě hulí tady podstav. Kámo, ale díval jsem se na Marvexe, jako týpek nakynul jak hovado, co se stalo? On má dítě. Tak to chápu. D-Tain navrhol vytvoriť zoskupenie všetkých členov Kex Crew, je to ještě, existuje to? No určitě ne. Takže Kex Crew? Gaš, ty píčo, už to asi neexistuje, no. Asi ne, no. Já udělám to bez Davika. Tak jo, udělej úvod, Jo. na něj. On šel do posilky. Vítám se mnoho videa, dneska tady budeme Nikdo reagovat z nich na... neexistuje. Jdem dál. Že vládě vlastně, já nevím, jak vypadáš backshoutovky, sundáš si ji. Dneska dělej ne, to, prosím. bohužel, hej, bohužel. Ne, já si něco máš na hlavě, kámo. Právě, že už nic. Tak Ne, kecá, ne, kecá. mám, ale nemám udělaný vlasy, bohužel. Máš kámo, udělaný? vlastně- Co? Máš udělaný? Ne. Nemáš, jo? A tak sundej to. Ne, fakt ne. Tak kolik donate? 100 000? 300 000. Tak jo, za 300 000 donate si Za 300 hadrů. Vládě ukáže, jak stahuje kýbl. No tak to je jiná! O 3/4 roka neskôr bol po pôsobení v skupine, ktorú No tak jak sluba, ale obrovská, hej. Ani nevím, co to je za lidi. No Ty je právě. Znáš, ne? Ty je znáš? No znám Mortyho, znám Ogiho. Ne, to není Ogi. Ogi a škodíci? Keď sa pod spoločným videom na kanáli neobjavil, fanúšikovia sa začali pýtať, kde je D. Medzi odpovediami sa šírili špekulácie ako dostal kick, že vraj sa celá crew dohodla, že D ho vyhodia. Viac nepoviem. Povedal, že sa to viac riešiť nebude. A ak to niekto z Kex Crew bude riešiť, tak to bude riešiť poriadne a vytiahne na nich špinu. A tak pokračoval ďalej. Hej, ty si Zasa neutíraš ako solo prdel streamer, po sobě, bez ty špeciálnych vole. hostů. Uskutočňoval rôzne koncerty a vystúpenia po celej Wow, a Českej tyhle koncerty jsou huge, ne? Ty velkovi tam je lidí. Tak jako třeba tady, tak typu 100 000? republike. Na svojom konte mal totiž už niekoľko hitov. Skladby ako Netflix, Hydra a Idiot mali na streamovacích platformách cez 1 000 000 prehratí. Proč koukáme na tohle video vůbec? My tady děláme společný s tím a koukáme na D-Tain, kámo největší páč československého streamera. Počkejte, já už to chci dokoukat. Avanty už hituje, ty. Moje máma. A červenou držku? Ne, ještě ne. Tak dobrý, tak to Tak ještě já je dobrý. už zase je světe. Už to bude čet. co má s tou kusou. Být nejlepší, být největší, v tom už jsem vyhořel hrozně dávno. Teďka tak prostě Nepodceňujte maminy, ale to je pravda. Začalo sa to odrážať na počet divákov a iného náladu. Tak drží mikrofon takhle? Tady to? Jo, úplně jako v křeči, jak kdyby byl fakt vystrašený, kdyby na něho někdo mířil zbraní a on celou dobu. Takže, dobrý den, dámy a pánové, chci vám to teď, takhle to má, ukaž to, jak bys to měl, takhle, počkej tu ručku, takhle a zkus to. 3, 2, 1, teď. Ahoj, takže vítáme u nového videa. No, reakčního. tak se. Děkuju, přísahám, že horší kombo se nikdy že neviděl, horší vládě kombo si jsem každou nikdy vteřinku neviděl. dělám do De, píče. de, Myslíš de, si, že de, to si de, vůbec de, neříkám, Vláďa se- dejte mu ban! My už se s Vláďou viděli jsme už asi 100krát, kámo. Neviděli. Tak asi 5krát, no. No. A oni, proč furt už ležeš? Já nevím. Ale my jsme spolu každý víkend, a já. A hoci sa snažil stream oživiť, napríklad idol zápasom v basketbale alebo vysielaním procesu tvorenia albumu, nič nezaberalo. Kým v minulosti ľuďom nevadilo, keď bol na streame nešťastný, v súčasnosti, ak na streame nepôsobil veselo, divákov to odrádzalo. Bol považovaný za mŕtvého, irrelevantného streamera. Ty píčo. A tohle Jako co bys dělal, kdyby tebe považovali za mrtvýho streamera? Že bych asi na YouTube, na jinou platformu, ne? to je vlastně jako něco, Ale co tady má dobrý hairstyle. No, Mr. Onion. Mr. Onion. dobou já slychávám furt, jako že jsem mrtvej streamer, že jsem chcípl, že se na mě nikdo nekouká. Stál za tým aj fakt. Ale já streamuju týden! Streamer týden, kámo, come on, bro. Kdybych streamoval 2 roky a já, hele, jako už jsem celkem v topu, jako. A měl bych 100 lidí, a ty? A moje máma, ale když si prostě kundu má víc. Ježišmarja. Do facebookových skupín, ako napríklad hráči CZSK, promoval svoj Twitch, Já se že jak Vláďu na stream, ale já jsem tam stěžoval, že jo, co mám dělat, já streamuju týden a mám jenom 300 lidí na streamu. Já jsem ho tak vyrysoval toho zmrda, skudeného nevěděčního. Já mu ty mrtko, vole, lidi streamují vole roky, aby měli 50 Já lidí vím, a je to ty nevěděl jsem, že nevěděčáků. to je tak tvrdý. Když se podívám na Checklouda, ten má 2000 a to tam jenom sedí a dělá. bol zúfalý, že keď hrá to, čo chce on, v čete je úplne prázdno. Jeho monológ na streame započul aj Agreus, ktorý sa na to vyjadril nasledovne. Pokud je to tvoje práce a chceš na tom vydělávat, tak chceš být relevantní, tak prostě musíš hrát věci, které jsou divácky populární, nebo je udělat divácky populárníma. A ono jako ty vole, že lidi tady jako potom nechodí na hry, ty vole, nebo že jako je zajímá jenom reakce. Lidi bude zajímat to, s čím si dáš jako prostě práci a energii, aby je to zajímalo. A on, Priznává, ale já že- repuju, když mi někdo dá suba. A ty teď tady skáče. Dal preto svojej komunite ultimátum. V nasledujúcich 3 mesiacoch mu musia dať najavo, že o jeho obsah stále stoja. Aj obyčajnou správou ďakujem na konci streamu. Kamo, vem si on prý, hele, jestli to nepojede do píče, končí. A tě vidí jenom.
Unfollow. Vďaka čomu by mohol požiadať o výhodnejšiu zmluvu s Twitchom, zarábal by viac a mal by tak väčšiu motiváciu pokračovať v tom, čo miluje. Na oplatku sa zaväzuje tvoriť kvalitný content. Ak však podporu do spomínaných 3 mesiacov neucíti, sa tvorbou skoncuje a nastúpi do práce, ktorú má dohodnutú skrz známosti. Je to prostě poslední tažení, je to tažení ze zoufalosti, je to prostě už fakt jako moje prostě snaha už na maximum poslední 3 měsíce fakt jako tvořit content. Čo sa týkalo jeho hudobného... To nemůžeš říct, podle mě. To je jaký blbý, no, ale je to jako zoufalý, no. Říkal sám, že to je zoufalý, prostě jako ultimátum, hele, teďka mi musíte poslat prachy, nebo jdu do hajzlu. Hele, tady se 3000 lidí každý pošlete teď korunu. Uviedol, že ak do tej istej doby nevyjde album, znamená to, že aj s hudbou je definitívne koniec. Smažko. Novú kapitolu neskôr sa i skrz svoj odpor k reakčným kanálom odhodlal na streame sledovať rôzne videá, Jak tam sedí donucení YouTube. Kámo, jako týpek tam fakt nechce bejt, mně ho je prostě líto. Vďaka podpore, čo od svojej komunity dostal, to nevzdal a vysielal naživo aj naďalej. Album však v priebehu 3 mesiacov nevydal. Svetlo sveta uzrelo vyše rok po plánovanom deadline. Tak to je jasný, vole, že potom to nemůže mít views. Pojď se na to. Jak to vypadá to album? Verdikt. Už to vypnem. Jo, asi už jdeme do prdele. Už to vypnem, dej to na C, já to ukončím. 2024. Tak dobře, tak konec videa. Takže děkujeme všem, dejte nám určitě like a prostě jedem, kámo. Jo, a odběr, díky. Díky moc, fakt jako Datel je nejlepší.